Dnes se budeme zabývat lomem světla. Je to optický jev, který nastává, jestliže světlo přechází z jednoho optického prostředí do druhého. V každém z nich se hýbe jinou rychlostí. Světlo se snaží prostředím projít za co nejkratší čas, proto dochází k lomu světla. Při přechodu z jednoho optického prostředí do druhého typickým příkladem bývá vzduch, sklo, sklo, voda, vzduch, voda a samozřejmě obráceně sklo, vzduch, voda, vzduch. Jak napovídá obrázek, klomu ke kolmici dochází tehdy, když se světelný paprsek nebo světlo šíří z opticky říčího do opticky hustšího prostředí. To znamená z prostředí, kde se světlo šíří větší rychlostí do prostředí, kde se šíří menší rychlostí. Úhel dopadu alfa je větší než úhel lomu beta. Světlo se láme ke kolmici. Při přechodu světla z opticky hřičího do opticky hustšího prostředí se světlo láme ke kolmici. Úhel dopadu je větší než úhel lomu. S rostoucím úhlem dopadu na rozhraní dvou optických prostředí roste složka odraženého světla. Čím je tedy úhel dopadu větší, tím více světla se od rozhraní odráží. Světlo procházející z opticky hustšího prostředí, tedy z prostředí, kde se šíří pomaleji, do prostředí z opticky řičího, tedy kde se šíří rychleji, nastává na rozhraní těchto dvou prostředí lom od kolmice. Úhel dopadu alfa je menší než úhel lomu beta. V případě že světlo dopadá na rozhraní kolmo, tedy pod nulovým úhlem na optické kolmici. Světlo se neláme, ale šíří se stále po přínce. Úhel dopadu alfa se rovná úhlu lomu beta, oba mají velikost 0 stupňů. Jestliže se úhel dopadu při přechodu z opticky hustšího prostředí do opticky řídčího prostředí Rovná 42 stupňů, nastává lom přesně do optického rozhraní. Úhel lomu má přesně 90 stupňů. Tento úhel nazýváme jako mezní úhel. Mezní z toho důvodu, že jestliže úhel dopadu bude větší, jak tento úhel 42 stupňů, Přestává se světlo lámat na optickém rozhraní a veškeré světlo se odráží. Rozhraní pak funguje jako zrcadlo. Platí, že úhel dopadu se rovná úhlu odrazu. Světlo dopadající na rozhraní přesně na optickou osu, tedy úhel dopadu je 0 stupňů, se neláme. Šíří se přímo čaře bez ohledu na to, zda se šíří z opticky hustšího do opticky říčího nebo z opticky říčího do opticky hustšího prostředí. Jestliže se světlo pohybuje z opticky hustšího prostředí do opticky zřičího, tedy z prostředí, ve kterém se pohybuje menší rychlostí, do prostředí, ve kterém se pohybuje větší rychlostí, láme se na rozhraní obou prostředí od kolmice. Úhel Dopadu je menší než úhel lomu. Při úhlu dopadu přesně 42 stupňů se světlo láme do rozhraní, tedy úhel lomu je přesně 90 stupňů. Tento úhel nazýváme mezní úhel. Nad tímto úhlem se světlo pouze odráží, pod tímto úhlem se světlo láme i odráží zároveň. Při úhlu nad 42 stupňů nastává totální odraz.